abychom vám představili tým, který se jaksi starou o to, aby vaše uši a oči dneska viděli samé estetické náležitosti. Zvukovým estétem tohoto prostoru pro dnešní večer byl nizozemský for Raketka Band Level. Světelným estétem dnešního večera, to znamená člověkem, který se zasloužil o to, abyste nás viděli nejen jako osvětlené bytosti, ale abyste v podstatě vzhledem k záplavy barev vůbec nepoznali, jaké tričko máme ve skutečnosti na sobě. Zbigněk Aldis! Přátelé, to byl dorukový korpus. Pojďme se společně pobavit o těstě na krému. Základní jaksi krémovou substancí tohoto tělesa je